Tady není nic. Dobré odpoledne. To už jsme asi začali, zřejmě teda nějaké technické problémy. Já vás vítám u druhého dílu dnešního živého vysílání pořadu City Cocktail. Dnes je to opravdu malinko všechno komplikovanější, ale věřím, že se opravdu televize Pětka během několika pár dní natolik zaběhne, že bude vaše jednička. Dnes mám teda pro vás jednu špatnou zprávu, ale spoustu dobrých. A ta první špatná, teda půjdu hnedka s pravdou ven, že Josef Vojtek a Inflagranti bohužel nedorazí, ale já vám slibuju, že určitě dorazí příště. Bohužel dnes z pracovních důvodů museli naši návštěvu v City Cocktailu odříct. Nicméně poznáte našeho sportovního komentátora Františka Kunu, který pro nás má spoustu tipů na nejlepší sportovní akce tohoto týdne po celé republice, takže opravdu se máte na co těšit. No a teď je v začátku samozřejmě naše oblíbené skútrařské vstupy a tentokrát opět vstup od Katky Polákové, která byla dnes na tiskové konferenci k festivalu Tina B v Klementýnu. Ahoj, přeju vám pěkný odpoledne a zdravím všechny diváky City Cocktailu. Pokud vás zajímá moderní umění, tak mám pro vás skvělou zprávu, protože právě dnes startuje festival Tina B, který se právě zabývá současným uměním. Je to už několikátý ročník, každý ročník má své téma a tím letošním je štěstí, což si myslím, že je krásné. A já jsem dneska vyrazila tady do Klementýna za ředitelkou tohoto festivalu, paní Monikou Buriana Žurdan. A chtěla bych vás poprosit, kdybyste nám festival Tina B představila trochu blíže. Dobrý den nebo dobré odpoledne. Festival je už u svého 7. ročníku. Říkáme sedmička, šťastné číslo, symbolické číslo a festival se zabývá hlavně instalacemi, videem, performancí, zvukovými instalacemi, vším tím, co není klasický obraz nebo klasická fotografie. Kde všude se budeme moct přijít podívat na ta díla, protože to je hned na několika místech po Praze? Tak tady samozřejmě do Klementýna, jak v nádvoří, tak v chodbě za knihovnou nebo za čítárnou Klementýna, pak v dětské galerii GUT, kde je speciální program pro děti, pak dále České centrum, ale ne klasický jejich prostor, ale bývalý klub, galerie Vernon u průhonu 22, Žižkovská věž, Břevnovský klášter, Salvátorský kostel, Dominikánský prefektář, a tak dále, a tak dále. Vy jste pozvali celou spoustu zahraničních umělců, budou se konat třeba nějaké workshopy nebo komentované prohlídky, něco v tomto smyslu? Tak vlastně začínáme, nebo každá svoje lokace má svoje zahájení. Včera jsme otevřeli galerii Vernon, dneska večer v 18 hodin Klementýnum, každý je vítán. Potom zítra proběhnou performance a prezentace žižkovských instalací. Večer po 10. hodině pro veřejnost velká party s živou hudbou v Iluzionu. V pátek budeme pokračovat vlastně s komentovanou prohlídkou v lokacích a večer se bude otvírat České centrum. V sobotu večer zveme do Bio Oka na promítání uměleckých filmů, kde bych velice chtěla zdůraznit takový objev, který jsme udělali. Radek Pilař, známý pro svůj večerníček, v 60. letech vytvářel i umělecké experimentální filmy, které budou právě v sobotu k vidění. To je skutečně nabitý program. Pojďme ještě prozradit, kdo třeba z českých umělců se tady představí v rámci toho festivalu. Tak máme legendárního známého Petra Nykla, který je k vidění tady v Klementýnu, Linda Čihářová, potom Jan Chlup a další. Tak a teď už nám chybí jenom jedna poslední informace, dokdy vůbec festival poběží. Festival poběží do 30. října v tomto, řekněme, rozsáhlém rozměru. Některé instalace zůstanou déle, ale vše a všechny informace a aktuálnosti jsou na našem webu. Takže sami jste to slyšeli, pokud se zajímáte o umění, tak teď vás až do konce října toho čeká opravdu hodně v rámci festivalu Tina B, na který jsme vás tímto chtěli pozvat. Thank you.
Tak tímto tedy vítám u nás ve studiu pana Stanislava Barka. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jakožto hlavního dramaturga festivalu, zároveň tedy kytaristu, což jsme teď mohli poznat. A my se budeme bavit o festivalu kytara napříč žánry. Mohli byste tedy divákům ve zkratce představit tento festival, kde se koná, kdy se koná? Kde se koná, jako byly komplikovaný, protože je to hodně, hodně koncertů, je to zhruba tak 15 koncertů, konají se nejvíce v Praze, ale konají se i po celé České republice. Severní Dolní Poustevnou zeď počínaje, konče Pardubicemi přes Černošice, ale jsou to prostě vždycky koncerty umělců, kteří hrají nejdřív v Praze a potom je vyvážíme teda na venkov, protože jim se líbí, když prostě přijdu do cizí země na festival a můžou si zahrát taky někde, kam se normálně vůbec nedostanou. Takže je to velké rozpětí těch obcí a měst, kde se to koná. Mm-hmm. Tento festival je především tedy mezinárodní festival akustické kytary, pokud se nemýlím. Nicméně i ta akustická kytara může oscilovat mezi spousty žánry. Co teda letos budou moci návštěvníci festivalu kytara napříč žánry? Které žánry teda budou moci ochutnat? Bude tam letos klasika, bude tam trochu jazzu, trochu blues, bude tam trochu rocku. Jsou kytaristé, u kterých dobře nepoznáte, co to vlastně je. Tam je taková fúze těch žánrů, že můžete říct, že to je impresionismus, rock, blues, všechno zároveň, takže bude tam možné vidět opravdu celé spektrum žánrů, které se na akustickou kytaru hrají a na různé druhy, hlavně od klasiky na nylonové struny až po nějaký fingerpicking na kovové struny. Mm-hmm. Já jsem tady našla, že tam je opravdu jedna hodně veliká perlička, co se týká interpreta, a to velmi mladý kytarista, který se jmenuje Amos Lora. Mohl byste možná divákům něco říct právě o tomto velmi mladém virtuozovi dneska, když můžu říct? Ano, Amos Lora je 12, možná bude 13 lety už, než přijede do Prahy, nicméně je to vlastně dítě, které začalo hrát ve velmi malém věku, už na YouTube jsou snad z 5 let už nějaké ukázky jeho, a ve 12 letech už má svoje první CDčko, i které má vlastní hudbu, a ta hudba je docela taková zásadní. Myslím, že to je zase posun v tom flamenku dál než ty jeho předešlé generace jako Paco de Lucia nebo Vicente Amigo, a říká se o něm, že to je zázračné dítě a dává normálně už plnohodnotné celovečerní koncerty s kapelou, a myslím si, že to bude hezký. A spolupracujeme na tomhle koncertě s jednou dokumentaristkou, Kateřinou Hager, která o něm točí dokument, který by příští rok měl jít v televizi. Takže bude se ještě natáčet u toho koncertu a prostě myslím si, že to bude hodně zajímavý koncert. A ten koncert tedy bude kdy? Ten koncert bude 5. listopadu v Paláci Akropolis. Což je tady v Praze, ale rozhodně rozjet se na Amose Loru do Prahy nikdo neudělá chybu. Ještě jsem našla, co se týká programu, opravdu velikou hvězdu, a to tedy Kazuhita Yamashitu. Mohli bychom něco říct právě o tomto kytaristovi? Kazuhito Yamashita, jak mě napsal jeden kytarový příznivec na Facebook, tak mi napsal: pane Barek, to je člověk s naprosto šílenou technikou. A to je to slyšela. Opravdu takovej opravdu hodně vymakaný Japonec, má úžasnou techniku na kytaru. Kdo má YouTube, tak se může podívat na něj, prostě je to opravdu zázrak tého technika. Zajímavé je, že on jezdí vlastně na koncerty s celou svojí rodinou, podle toho, kolik má pořadatel peněz, tak přizpůsobí počet rodinných příslušníků. Takže vlastně do Prahy přijede se svojí 15-letou dcerou a se svojí manželkou, která ale není kytaristka, ale je hudební skladatelka, takže oni budou hrát takový průřez se svojí dcerou od klasiky až po současnou hudbu, a ta současná bude právě od jejich manželky, která se na koncert taky představí. Takže vlastně přijedou ve třech a dva interpreti z této rodiny. To bude krásné. Jenom jsem ještě našla takové docela dost zásadní číslo, co se týká vydaných alb jeho. Kolik jich vydal přibližně? Já netuším, ale jejich hodně. Já už si to nepamatuju od té doby, co nám to přijde, ale udivilo mě to, že... Kolem 80 nebo nějaké takovéhle číslo. Ono už je mu taky přes 50, takže jako na to měl v tom životě čas, ale je to teda opravdu hrozně pracovitý člověk a opravdu obsáhl
dál v té klasice, od solových koncertů staré hudby až po současnou hudbu, kterou hraje se symfonickými orchestry. Já se pokouším uvědnout budoucna nějaký koncert se symfonickým orchestrem a je to opravdu zázračný člověk po této stránce a fakt hodně pracovité, jako jsou všichni Japonci. Teda. Který další koncert byste nám doporučil? Já bych doporučil samozřejmě všechny koncerty. Největší koncert bude Tommy Emanuele, na ten moc nemůžu zvát, protože už je vyprodaný. Nicméně toho zveme tak každý dva roky, takže za dva roky se určitě se objeví. A potom bych doporučil koncert Petra Fingra. A Petr Finger je německý kytarista, který zahraje 31. října v Atriu na Žižkově půlku koncertu a půlku koncertu zahraje takové strunné duo Petr Seidl s Bohuslavem Matouškem. A Bohuslav Matoušek není tak známý houslista, ale je to vlastně vrstevník Václava Hudečka, který působil celý život spíše v zahraničí, ale myslím si, že to je jeden z nejlepších houslistů, který tady kdy byli a dal se dohromady teda s Petrem Seidlem, který je zase současný jeden z nejlepších kytaristů a hrajou výbornou muziku, doporučuji vřele tady ten koncert, protože nehrají tak často v Praze. Nicméně oni budou hrát i po jiných místech po republice, například ještě s Norby Kováčem a pokud Norby jsem Kováč. Také zaznamenala správně, tak i na váš koncert, na kterém budete hrát vy, si můžeme zajít, kam a kdy? No, já toho letos moc hrát nebudu, nicméně my děláme takovou šňůru koncertů, která začíná právě v Dolní Poustevně, úplně na severu Čech, pak jdeme na jeden koncert do Německa a budeme hrát v různých sestavách, nejdřív bude hrát Petr Finger sám v Německu, potom budeme hrát ve třech s Norby Kováčem a s Petrem Fingrem, pak hrajeme ve Varnsdorfu, tam bude hrát Petr Finger jenom s Norby Kováčem, další koncert bude v Pardubicích ve spolupráci s Pardubickou konzervatoří, tam bude hrát se studentkou Pardubické konzervatoře a pak je ten koncert v Praze, o kterém jsem už mluvil. A nějaké další plány na další rok, jestli už máte nějaké nápady a případně ideály? Máme nápady na ten příští rok. Jsem v jednání s kytaristou Lorencem Žubrem. To je člověk, který hrál ve skupině Paul McCartneyho, ve skupině Wings po rozpadu Beatles. A takže vlastně je to vlastně kamarád Paula McCartneyho. Já jsem ho viděl hrát v Americe na takovém festivalu San Francisco. Je to výborný kytarista. Hraje teda převážnou většinu skladeb od Beatles, ale ve svých úpravách. A ten koncert je hrozně zajímavý a jestli to všechno dobře dopadne, tak by mohla přijet, už jsme ji tady měli před dvěmi lety, kytaristka od Michaela Jacksona, Jennifer Button, která před spoluprací s Michaelem Jacksonem i po ní vlastně se zabývá solovými koncerty, dělá takové multimediální projekty, když tady hrála před dvěmi lety, tak měla nahranou kapelu na počítači a ke každé skladbě vždycky měl takový ujetý filmy, krátký. Takže vlastně bylo to takový, když jste přišel na ten koncert, tak jste slyšela kapelu jí a ještě krásný film k tomu. A do Prahy by měla, ona říkala, že by chtěla udělat takový vzpomínkový večer na Michaela Jacksona, ale měl by to být taneční večírek. Takže se můžeme těšit tedy příští rok. Já teda doufám, že to všechno dopadne dobře. Nicméně letos, ať to dopadne všechno dobře, minimálně si můžeme teď tedy zajít na Kanahi a Kazuhito Yamashitu 23. listopadu tady do Salem Martinu na Hamu a pak na Amoseloru 5. listopadu například do Akropolis. Ano. Já vám, pane Barku, moc děkuji, že jste přišel k nám do City Cocktailu, pozval diváky na kytary napříč žánry. Mějte se hezky. Vy taky, děkuji, nashledanou. Hodně úspěchů v kinech sklidil francouzský film z roku 2011, který se jmenuje v překladu do češtiny Nedotknutelný. Je to nádherný příběh podle skutečných událostí a vypráví o paraplegikovi milionáři a o tom, jak je složité najít toho správného ošetřovatele. Ale ne všichni paraplegici mají to štěstí, že mají na kontě miliony a skončit na vozíčku s poraněním míchy může každý z nás kdykoliv a to prakticky ve vteřině. Jak žijí ti, kteří oni miliony nemají a jak my produktivním můžeme pomoci. 100% minimálně tím, že je vezmeme mezi sebe. A já ve studiu vítám Alenu Jančíkovou, ředitelku České asociace paraplegiků a organizátorku akce módní přehlídky Boří bariéry, paní Petru Pořízkovou. Dobrý den. Hezké odpoledne. Já bych se chtěla v úvodu, abychom malinko možná divákům přiblížili určitou aktuálnost tohoto tématu a celé
celého tohoto projektu, tak bych se zeptala vás, Aleno, jak se vlastně v dnešní době daří paraplegikům nějakým způsobem se normálně zařadit do společnosti a do úplně normálního života, jestli mají právě v čem mají překážky? Tak pořád mají velké problémy se samozřejmě zaintegrovat, protože těch bariér, které musí zdolávat, nejsou jenom architektonické, ale taky i psychické. A málo kdo ví, že člověk na vozíku nemá jenom problém jako s chozením, ale třeba má i jiné problémy zdravotní. Uh-huh. Takže je velmi důležité, aby se jim nastavovaly jako kvalitní zdravotní podmínky a sociální systém v České republice. Uh-huh. A tento projekt Módní přehlídky boří bariéry mluví o nějakých bariérách. Které bariéry vy vnímáte, že právě stojí v cestě? Já ze své osobní zkušenosti bych řekla, že si nikdo třeba ani neuvědomuje, že lidi na vozíku by se chtěli taky pěkně oblíkat a aby neseděli doma jenom v teplákách, ale že potřebují mít i kvalitní oblečení a vypadali opravdu pěkně a i tím líp se budou integrovat a nacházet si práci. Mm-hmm. Takže možná právě to byla jedna z myšlenek, tedy proč tento projekt Módní přehlídky boří bariéry, protože já jsem se samozřejmě chtěla zeptat na to, proč jste zvolili pro tento projekt právě Módní přehlídky? No v podstatě je to projekt, který opakujeme teď už po třetí v Europarku a před těma dvěma lety nás to v podstatě tak nějak jako osvítilo, že jsme chtěli udělat něco jiného a právě jakoby začlenit tyhle lidi a ukázat i prostě zdravým lidem a zákazníkům, že v podstatě tyhle lidi jako dokážou i to, co prostě v podstatě klasická zdravá modelka a modelka nebo v podstatě lidi kolem nás, takže proto jsme tenhle projekt rozjeli a ukázalo se to v podstatě i od zákazníků, i od lidí prostě zvnitřku velmi dobře jakoby vnímáno. Takže v tom pokračujeme. Uhum. A letos tady módní přehlídka bude probíhat kdy? Tak módní přehlídku máme naplánovanou na sobotu 20. Tuto sobotu. A ty přehlídky v podstatě poběží celé odpoledne, kdy vlastně v těch módních přehlídkách uvidí návštěvníci jak klasické modelky, tak vlastně i modelky v roli vozička, nebo vozičkáře v roli modelů. A vyvrcholí celá ta akce večerní VIP přehlídkou, která je od 7 hodin. Kdy v podstatě budou prezentovány i dvě české návrhářky v rámci té přehlídky, takže určitě jako to bude zábavné. Mm-hmm. Chtěla jsem se zeptat právě na tyto české módní návrhářky, které to budou? Tak oslovili jsme vlastně společně s organizací Martinu Nevařilovou a Dominiku Sedláčkovou, které zapůjčí modely a budou prezentovány v rámci té večerní přehlídky, která je samozřejmě spojená i s charitativním účelem. Znamená, v Europarku teď probíhá výstava, kterou nafotil Robert Vano právě pro organizaci. O tom může pak říct pár slov Alena. A bude tam charitativní tombola, kdy v podstatě lidé můžou přispívat v rámci té večerní přehlídky, soutěžit o zajímavé ceny. A v podstatě celý ten výtěžek, který se vybere i z prodeje kalendářů, tak bychom rádi jednou zdvojnásobili v podstatě, aby ta částka, která se vybere, byla vyšší a pomohla právě jakoby lidem na vozíku paraplegikům. To každopádně si myslím, že je dobře, protože ne právě každý paraplegik je milionář, aby si mohl takhle všechno krásně zaplatit. Celý ten libový život nějak s tímto problémem malinko proplout. Nicméně zmínili jste výstavu Roberta Vana a kalendář. Souvisí spolu tyto dvě věci nějak? Jedná se tedy o kalendář těchto fotografií, které jsou tam již teď vystaveny tady v Europarku, pokud se nemýlím, a budou tam vystaveny do 20. listopadu? Do 20. října. Do 20. října. Tak. No, jak to tedy spolu souvisí? Bude to tedy kalendář těch fotografií? Už jste to řekla, souvisí to tak, že teďka jsou v Europarku vystaveny velkoformáty těchto fotografií a tyto fotografie jsou k dispozici i v kalendáři. Uh-huh. A co je tedy na těch fotografií? Tak samozřejmě, když to nafotil Robert Vano, takže to budou vozičkáři v negliže. Aha. A jsou to takové lehké akty. Tak on nefotí jenom v negliže. No, ale my jsme právě oslovili Roberta Vana, aby nafotil vozičkáře, kteří jsou po poranění míchy tady v těch situacích, že jsou někteří celkem dost obnažení, někteří míň. A chceme poukázat na to, že ti lidi, i když jsou na vozíku, takže jsou pořád sexy.
A ta výstava tam tedy bude do toho 20. října, takže teď je tam tedy ale někde vystavena, kde ji můžeme najít? Fotky jsou vystaveny v podstatě na jedné z pasáží v Europarku, je tam 13 fotek a zákazníci je v podstatě mohou vidět každý den, když tam přijdou od 9 do 9. A na co konkrétně tedy půjdou výtěžky z této akce a z kalendáře a ze všeho, co vlastně tedy paraplegici nejvíce teď například ocení? Tak já přicházím z České asociace paraplegiků a výtěžek půjde na naši činnost, kdy my připomínkujeme legislativu. Ono to je možná pro někoho takové dost nehmatatelné, ale pokud tady budeme nastavovat kvalitní zdravotní systém a sociální, tak ti vozičkáři budou mít daleko kvalitnější podmínky a bude docházet k rychlejší integraci těchto lidí. A ne, připomínkujeme pouze legislativu, ale máme různé projekty, které plošně pomáhají lidem po úrazech páteře, ať už je to nějaká edukativní činnost anebo konference pro lékaře. Ale taky provozujeme komunitní portál Vozejkov, se tomu říká, kde lidé s tímto problémem můžou mezi sebou komunikovat, mají tam naši poradnu a děláme i jiné projekty, jako například chráněné bydlení pro tetraplegiky, kvadruplegiky, kteří jsou absolutně nesamostatní. A připravujeme startovací bydlení, budeme mít asi zhruba 8 bytů, kdy vozičkáři si vyzkouší bydlení hnedka čerstvě po úraze, a bude to koncipováno tak, aby zjistili, že vlastně můžou žít samostatně a mezi tím si můžou doma bezbariérově přizpůsobit své okolí. Já vám oběma dámy moc děkuji, že jste přišli do City Cocktailu, abychom se takhle krásně o tom popovídali. Doufám, že se vám podaří vybrat co nejvíce peněz a pomoci dobré věci. Budu se těšit někdy na příště. Děkuji, nashledanou. Děkujeme. Nashledanou. V Domě umění v Českých Budějovicích bude zítra zahájena jedna výstava, která by rozhodně neměla ujít našemu i vašemu ostřížímu zraku. A to výstava Mauricia Nanúčiho. Více o výstavě a samotném umělci nám prozradí kurátor výstavy pan Michal Škoda. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne do Prahy. Dobré odpoledne do Budějovic. Mohl byste našim divákům ve zkratce představit zmíněnou výstavu a prozradit nám více i o Mauriciovi Nanúčim? Tak Mauricio Nanúči je velice známý umělec italský, i když možná tomu tak není až u nás v České republice, i když on vlastně patří k takovým tím nejvýznamnějším poválečným umělcům, protože je starší v Itálii, který zároveň svojí tvorbou i spoustu lidí ovlivnil. Ta cesta Nanúčiho vlastně k té dnešní podobě, co dělá, byla v celku barevná, trnitá, protože on vlastně od začátku své tvorby se zajímal o různý experimentální otázky, zabýval se hudbou, jak experimentální, tak zajímal se potom i později jako hudbou, která se zpracovávala přes počítač, ale postupně i díky podvlivem vizuální poezie, která ho hodně ovlivnila, se začal zajímat o jazyk jako formu vlastně komunikace v té výtvarné podobě. Začalo zajímat vlastně vztah umění jazyku a obrazu a s těma slovy začal pracovat jako s určitým symbolem, se dá říct. A takovým důležitým mezníkem v jeho tvorbě by byl rok myslím asi 67-68, kdy objevil možnost používání jako materiál ohnutý neonový trubice, který mu právě umožnili psát přímo světlem a barvou na stěny a stali se, dá se říct, de facto takovou jeho značkou nebo materiálem zásadním pro něj. A teďkon ta výstava v Českých Budějovicích, která je tam mimochodem nejen vůbec premiérou v České republice, ale je Nanúčiho premiérou i ve východní Evropě a dá se říct, že to je taková docela, si myslím, událost na české scéně umělecké v letošním roce, tak ta představuje Nanúčiho v té nejsoučasnější podobě, která se pořád nějakým způsobem vyvíjí, pořád vlastně nachází nové formy té komunikace a pokaždý je to, ale vlastně to stojí na tom principu slova, protože
vlastně v rámci té tvorby, která ho tak zajímá, tak víceméně to slovo se pro něj stalo zásadním do té míry, že nepracuje jinak, akorát se proměňuje jako třeba u Lorenz Wiener ta forma té prezentace. A takže se tady vlastně setkáváme jako s pěti nápisama nebo s pěti neonovými skulpturama, pardon, pro každou, protože galerie má pět místností, takže vlastně každou tu místnost okupuje jedna z Nanučiho světelných skulptur, který vytvářejí takový, dá se říct, tautologický celek, kde vlastně on ukazuje tu komunikaci s tím divákem, jak vlastně prostřednictvím toho textu, tak prostřednictvím barvy. Protože ještě tam bych zdůraznil, že ta barva je vlastně pro něj velice důležitá a vlastně ty první práce, které on začal používat, nebo kterýma se začal zabývat, když začal používat, jak jsem předeslal ty neonové trubice, tak právě... Pane Škodo, já vás bohužel už musím teď malinko přerušit, i když teda myslím si, že bychom to dokázali poslouchat ještě x minut a okamžitě bychom se tady do Českých Budějovic zítra rozjeli. Bohužel více už času na tuto výstavu telefonickou pozvánku nemáme, nicméně věřím, že to naše diváky zaujalo. Mějte dnes krásný den a ať se výstava líbí. Mějte se hezky. Děkuji za zájem. Naschledanou. Naschledanou. Teď přijde něco, co tady ještě nebylo, ale rozhodně vám můžu slíbit, že se to bude opakovat, protože přišla veliká chvíle dnešního vysílání a to, že konečně všichni poznáte našeho sportovního komentátora Františka Kunu. Ahoj, Františku. Ahoj, takovýhle úvod jsem si snad ani nezasloužil, ne? Zasloužil. Hele, máš zásluhy minulé a budeš mít i budoucí. Budu se těšit. Protože pro nás a pro naše diváky vybíráš ty správné sportovní akce na ten nadcházející týden, abychom nelenili a zelenili se. Takže co jsi Já vybral? Já jsem vybral dvě akce ryze pasivní na sledování. Neříkej, že hokej. Ano, musím tím začít. Protože teďko to období, který teďko zažívá česká hokejová nejvyšší soutěž, je jako úplnou oslavou hokeje a bylo to vidět jasně na tom zápase Kladna s Kometou Brno, který byl vyprodaný, já nevím, za x hodin. A já i tak bych apeloval na fanoušky, kteří jsou naštvaní a nedostali se k nákupu lístků, aby rozhodně za prvý koukali v televizi a za druhý, aby ještě zkusili doufat, protože některé lístky si třeba někdo nevyzved, ty zarezervovaný, takže ještě je možnost nějak na poslední chvíli to sehnat. Je prodáno, já nevím, 17 tisíc vstupenek už, takže by mohly padat rekordy. A čím to teda bylo, že selhal ten systém rezervace lístků? Podle mě tam chtěli všichni. Takže prostě bylo já jsem na to klikal pořád takhle na jednu sedačku a pořád se mi tam jako nemohlo objevit ta možnost rezervace. Takže si myslím, že to dělali tisíce lidí a všichni chtěli sedět dole a vidět prostě Jágra s lekancem blízko. Všichni ťukali na tu tvoji sedačku tak. A nechtěli tě tam pustit. Já jsem si vyťukal jednu sedačku dolů do sektoru brněnského kotle, ale asi tam nepůjdu a půjdu koukat se ze zhora. Nicméně tedy bude asi hodně jeden velký hokejový zápas, který bude tedy v Brně. A tam něco se k tomu malinko ještě právě propoje, co se týká NHL, protože dneska vyskočila jeho zpráva, že vedení NHL doporučilo všem hráčům nehrát. Jenomže to jako co znamená, to znamená, že jako Jarda Jágr nehrát. Forma doporučení, na kterou Jágr reagoval slovy, že jemu taky před 6 lety doporučovali, ať už nehraje hokej, že na to nemá tělo. A hraje furt a hraje dobře. Takže Jágr bude hrát. Já si myslím, že on má tady v tom tak obrovský monopol, že on zavolá Gary Batmanovi a řekne mu, že prostě, nebo mu ani volat nemusí, on prostě bude hrát. A je to dobře a je to právě pro ty fanoušky tady v Čechách teďko takový zlomový období, protože NHL se možná rozeběhne. Rozeběhne se od začátku listopadu, pokud hráči přistoupí na ty podmínky. Takže choďte na hokej, všude možně, do Budějovic, do Pardubic. A kam bys teda nás teď poslal na hokej? Jaké zásadní zápasy hokejové budou tento týden? No teďko, já to budu jako omílám furt dokola, jo, ale toto Kladno je prostě tak nabitý těma hvězdama, že se vyplatí jet na ten ne úplně hezký zimák do Kladna, kde já to mám jako hrozně, hrozně rád a rád tam chodím. Takže to doporučuji všem, je tam vždycky teda strašně narváno na toho Jágra, to je úplně neuvěřitelný, ale rozhodně se to vyplatí.
A tam rozhodně se nestane, že by spadnul systém s lískama. Myslím si, že zas až takovej nával tam nebude, i když teďko bylo vyprodáno. Poslední zápas. A nějaké teda další tipy? Dál jsem vybral první závod světového poháru v cyklokrosu. Jede se to v Táboře. Už po 16. se tam jede světový pohár. Nepojede Štybar, nepojede ani Neš, ale i tak tam máme nějaký želístka. Šimůnek pojede. Organizátoři trochu přestavili trať, měla by být atraktivnější pro diváka a těžší pro závodníka. Takže by to mohlo být o něco zajímavější, vstup je zdarma. V Táboře, já jsem neřekl kdy, v neděli 20. My se k tomu tedy ještě vrátíme, k tomuto cyklokrosu, protože nám se v tuto chvíli přihlásil úplně živě náš reportér a skútrař David Greger, kterého už tady vidím krásně živého, nádherného milovníka koktejlu. Ahoj. Ahoj, koktejlu, ale toho míchanýho, pokud možno s alkoholem, víš, hele, teďkon jsme u Milany na koncertě, která tady má veliký workshop a máme to štěstí, že jsme se zrovna trefili do takové mini pauzy, kde je tady Lukáš a Robert, Roman a Kucí z Milany hrajou basa, bubny. Jak jste se k Milany dostali? Teďkon vy se můžete podívat na Milany, dělá zrovna workshop o zpívání, tak se můžete dívat a my tady budeme trochu šeptat. S Milaní jsme se vlastně seznámili, když jsem já byl hrát v Kapském městě nějaký koncerty s Ondrou Štváčkem. To už tak 3-4 roky nazpátek, no. Jsme se seznámili a od té doby... Jak se takhle seznámíte s holkou, která je braná jako nejlepší jazzová zpěvačka afrického kontinentu? Já jsem hrál šňůru s kytaristou z Johannesburgu, s Jonathanem Crossley, který se s ním zná a seznámil mě s ním vlastně. Skrz krk. Dobrý, jak dlouho teda spolu jezdíte, co jste všechno projeli a kde takhle Milany všude vystupuje? Hrajeme čtvrtou šňůru. Čtvrtou šňůru hrajeme už, no. Vlastně po Čechách, Moravě a Slovensku. Vlastně jsme jenom, jo? Jenom, no. A ona jezdí po světě takhle? Ona jezdí, no, po Evropě, jako zase si má jiný muzikant třeba v Norsku, ve Švédsku, tam s něma spolupracuje. Takže ne, jakože viděla slovanský šarm, jako řekla, bude jezdit tady jenom s klukama, ale ona má všude někoho? No, asi jo. No, já jsem slyšel, že dělala třeba i na prezidentském golfu, jakože si vytáhl Mandela osobně, jakože tam zpívala. Zpívali jste tady taky jako někomu, jako papalášským? Asi ne. Možná jednou vlastně jsme hráli pro jeho africkou ambasádu tady v Praze, no. To bylo minulou. A kde ona teda hraje a pro koho nejradši hraje? Mány nám to sama říct nemůže, můžete říkat, co chcete, ale neslyší nám. Pro lidi hraje ráda strašně, pro všechny lidi, co mají rádi hudbu. Jo? Tady jsou mladější a ona tady úplně září, takhle září všude a vždycky. Všude, ona je strašně sluníčko. Jo. Nějaký průšvih měla už? Nevím. Podle sluníčka třeba jako, že o těhotňa z něčím, s kým neměla, nebo tak. To není jistý, že to tady. V tom slovanským šarmu. A kam pojete pokračovat? Nebo lidi, kdyby ji teďkon chtěli vidět, Milany, tak kam by na ní mohli přijít teďkon v nejbližší době? Teď v nejbližší době už vlastně, my jsme skoro na konci toho turné, tak teď už jenom v pátek v Brně u Kouřícího králíka, 19. a 20. kousek od Prahy Štiřín, Šato Štiřín. A to hrajete od kolika hodin? Jestli Brno i Štiřín? Já myslím, že to bylo tak od 8 plus minus, no. Půl osmí, no. A kluci, tak já přeruším teďkon povídání. Jdu se podívat dovnitř a jdu dát mikrofon Milany pod pusu, aby lidi taky slyšeli, jak Milany zpívá, jo? Hezký to zpívá, co myslíš, Františku? Nádhera. A my můžeme teda pokračovat v tom cyklokrosu. Jo, pokračujeme v cyklokrosu. David je fešák. Takže v neděli v Táboře první závod světového poháru, kde sice nebude Štybar, ale budou tam i jiní, jak jsem říkal, atraktivnější trať pro diváky, těžší pro závodníky, vstup zdarma, soutěží se o 50 000 eur. Mezi závodníky se to nějak rozdělí, mezi vítěze, mezi prvních x míst, takže je o co bojovat a myslím, že tenhle sport díky Zdeňku Štybarovi si u nás v Čechách docela nachází místo, protože si myslím, že jsme trochu národ cyklistů, že tohle máme rádi a tohle si myslím, že by mohlo být zajímavý. Ono možná nebude úplně hezky, takže
až budou od bláta nosit ty kola do schodů, tak to bude rozhodně zajímavý na koukání. Takže v neděli v Táboře a je tam kromě elite muži, kromě téhle kategorie jedou a samozřejmě i ženy, jede kategorie do 23 let a jedou i junioři. Ten začíná v 10 a hlavní závod je ve 3. Uhum. Takže to je rozhodně hezký tip na sportovní víkend. Já ti, Františku, pro dnešek děkuju, budu se těšit příští týden. Vy se můžete samozřejmě těšit na Františka Kunu také příští týden. Takže ahoj, Františku. Ahoj, ahoj. V Havlíčkově Brodu se bude o víkendu konat poměrně rozsáhlý knižní veletrh. Tomu bude zítra předcházet autorské čtení Michala Vývega a Martina Reinera. Více informací pro nás má ředitelka veletrhu Markéta Hejkalová. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Mohla byste našim divákům Televize 5 představit ve zkratce tento veletrh knih? Tak je to nejstarší a druhý největší český knižní veletrh. Bude se konat v pátek a v sobotu 19. a 20. října v Kulturním domě Ostrov v Havlíčkově Brodě. Letos přijede rekordní počet vystavovatelů, bude jich 170 českých nakladatelů a v doprovodném programu vystoupí více než 70 spisovatelů. Většina bude také českých spisovatelů, ale několik jich přijede i ze zahraničí. Uhum. Jak jsem už prozradila v úvodu, tak součástí bude i autorské čtení Michala Vývega a Martina Reinera. Kdy a kde autorské čtení proběhne a co bude přečítáno? Toto autorské čtení proběhne v 19 hodin v kavárně u notáře na Sázavské ulici v Havlíčkově Brodě. Je to nedaleko Kulturního domu Ostrov v Havlíčkově Brodě, ostatně je všechno nedaleko. Michal Vývek bude číst ze své nové kontroverzní knihy Mráz přichází z hradu. Nejsem si úplně jistá, z čeho bude číst Martin Reiner, jestli z připravované knihy o Ivanu Blatném nebo z něčeho jiného, to nevím. Já vám moc děkuji, paní Hejkalová, že jste naše diváky pozvala na váš veletrh rozhodně a ať se veletrh vydaří a spoustu návštěvníků spokojených. Především mějte se hezky, nashledanou. Já moc děkuji a zvu všechny srdečně na veletrh. Nashledanou. Naschle. To byla... Tak já si myslím, že jsme to dneska docela dost slušně namíchali, pěkně jsme to prošejkovali a tohle to z toho vypadlo. A to, jak nám bude zítra, uvidíme. Doufám, že z toho nebude žádná kocovina, protože vy se můžete těšit na to, že přijde za námi Michal Dvořák se svojí ženou, DJkou DJ Lucou. Ale to není všechno, protože za námi přijde také Matuš Bukovčan, herec, Filip Nukors, režisér a budeme se bavit o velmi zajímavém a časově omezeném představení Léčitel, které probíhá pouze na pár místech v republice a to jenom pouze v omezeném čase. No a také samozřejmě přijde náš oblíbený pravidelný host Jarda Hudec z ireport.cz. Takže dneska vám přeju hezký zbytek odpoledne, hezký večer a zítra ahoj.